velice vyrovnané, těžké utkání. Viděli jsme, že Kladno hraje o všechno, pro nás je to výborná příprava na playoff, takové těžké zápasy. Důležité bylo, že jsme šli do vedení a prakticky jsme udrželi až skoro do závěru, kde jsme ten náskok ještě navýšili. Odehrali jsme velice dobrý týmový zápas s vynikajícím golmanem Klimešem. Hrali jsme dobře z obrany, drželi jsme střední pásmo, dostali jsme se často do breakových situací, kde jsme možná ten výsledek mohli navýšit, ale jsme strašně rádi za ty tři body z takhle těžkého utkání. No, my jsme v první třetině, neodehráli jsme špatnou první třetinu, ale soupeř jsme tam pustili do několika přečíslení 2-1, kde soupeř mohl skórovat, nás podržel výborně Adam Brizgala. Ve druhé třetině jsme naopak měli několik šancí, kde jsme měli dát góly, bohužel jsme toho nevyužili. Ve třetí třetině jsme si řekli, že zvýšíme tlak do brány, aby jsme nějaký gól už konečně dali. Bohužel to byl soupeř, který nám z jedné akce odskočil na 2-0. A potom už nás téměř k ničemu nepustil až do závěru, kdy jsme hráli 6-4, kdy se nám povedlo dát snížit na 2-1, ale ani v závěru to 6-5, už jsme tam neměli vůbec nic. Takže neprohráli jsme špatný utkání, ale bohužel s jedním gólem to je neuspělý.